Od 13. července jsou ve, volie, ve vypouštěcí voliéře samec Miko a samice Lia. 3. srpna byla do voliéry přidána samice Hanka, která byla vlastně v léčení a rehabilitaci od 21. března, kde byla nalezená popálená. Původně měla jít 3. 3. srpna do voliéry také samice Revucká, což je roční samice, která byla zraněna po vylétnutí z nízda, utrpěla frakturu pravého křídla, vřetení a loketní kosti. Nicméně na kontrolním rengenu se toho 3. ukázalo, že ještě nemůže jít do voliéry, museli se udělat některá opatření a bude moc být vypuštěná až dodatečně. Předpokládám, že v průběhu srpna ještě půjde do voliéry, bude tam na pět dní zavřená, pak se teprve připustí k těm vypuštěním ptákům. V pátek 6. srpna jsme instalovali vysílačky, samice LIA i samec MIKO dostali kombinované vysílačky, to znamená radiové se satelitními, oba dva. Samice Hanka dostala zpět svoji původní radiovou vysílačku. Budeme mít tak tři ptáky na satelitním signálu, a přehled o té disperzi budeme mít tak podstatně větší. Takže čekáme, co to přinese za, za novinky. Protože ta pozorování nebo ten monitoring toho Samce Jakuba je poměrně zajímavý. Ta disperze je poměrně velká. A bez toho satelitního sledování nemůžeme, nemůžeme, skutečně jenom pomocí těch radiových vysílaček vědět, kde se ti orly všude zatoulejí. Co je velmi pozitivního, tak vlastně v minulém týdnu jsme zachytili signály všech orlů, v podstatě všech orlů vypuštěných v minulých letech. Několik měsíců nemáme pouze samici Filomenu a gapču, ale například 5.8. byly zachyceni všichni ptáci vypuštěni v roce 2006, to znamená samice Anča, Babka, Cecilka, ale i samec David. Bylo to po několika měsících, ukazuje se, že měsíc srpen je ideální pro ten monitoring, protože ty ptáci se skutečně vracejí k místu vypuštění. Mnohdy jsou i zvědaví a jdou se podívat na nově vyletnutá mláďata. Dneska v 11 hodin byla otevřena a jako první vyletl samec Miko, zhruba po deseti minutách v zápětí po něm vyletla samice Hanka, tam jsme předpokládali, že je povede, ale Miko byl přece jenom rychlejší a po několika dalších minutách vyletla samice A Všichni ty ptáci předvedli let takový, jak jsme očekávali. Samozřejmě bude pár dnů zase trvat, než se vylítají, než zvládnou ty letové schopnosti stoprocentně a budou tady pod jaksi drobnohledem každodenně 24 hodin denně.